Drazí přátelé, budu pokračovat v tématu smrti. Téma smrti je pro člověka klíčové. Je to, co člověka hluboce prověřuje ve všech ohledech. A abychom pochopili, co je smrt, musíme tedy pochopit především, co jsme my. Zda vůbec existujeme. A jakým způsobem existujeme. Jak existujeme. Co je to existence. Teprve pak jsme schopni začít chápat i smrt. Celý tento život tedy pilně opouštím tělo. Vylétám jako taková pilná včelka. Hlavně po nocích, ale nejen. Prostě noc je vhodná, protože odložíte ten organický skafandr a můžete z něj vyjít. Můžete se pohybovat kamkoliv chcete. Pokud máte svá energetická centra dostatečně aktivní, dostatečně takzvaně odblokovaná, čistá a silná, nic vám nemůže bránit v této vaší naprosto přirozené schopnosti a základní schopnosti vymisťovat se vědomně z fyzického těla a po návratu si pamatovat, co jste kde prožili. A je víceméně logické, že pro tu bytost, která je tohoto schopná, neexistuje smrt. Umírá v podstatě kdykoliv chce. Ale vrací se. Ano, ty její návraty do těla v podstatě znamenají jakoby vždy nové zrození svým způsobem. Ano. Protože já se mohu pohybovat oblastmi, které většina lidí dokáže navštívit až po smrti svého organického těla. Rád bych jakoby sumarizoval svoji zkušenost. A chtěl bych ji dostat do co nejmenšího množství slov. Takže, kdybych teď měl formulovat nějaké v uvozovkách své filozofické, zase v uvozovkách postuláty, tak zaprvé vše je naprosto jinak, než si jako dnešní, současní lidé na planetě Zemi myslíme, že je. Vše je úplně, úplně jinak. Za druhé, čas, prostor, tvar, hmota, forma jsou pouhé iluze. Není to nic jiného než iluze. Zkuste o tom přemýšlet. Čas je iluze, prostor je iluze, hmota je iluze, forma je iluze. Za třetí, nic není doopravdy skutečné, krom jakéhosi základního, bazálního, chcete-li, absolutního vědomí. Za čtvrté, vše je jen experiment, chcete-li, Boha, tedy onoho základního či zdrojového vědomí. Za páté, základní vědomí rovná se bytí, existence, rovná se nicota. Ano. Vědomí je bytí, je nicota. Ano. To jest slovo vědomí je opičí skřek, slovo bytí je opičí skřek, slovo nicota je opičí skřek. Je zde jakýsi jeden základ, který se může jevit jako bytí, ale stejně tak se může jevit jako nicota, nebo paradoxně projevovat se jako nicota, chcete-li. Projevovat se jako bytí, projevovat se jako vědomí. Ale je to jeden a tentýž základ. Ano, jeden a tentýž, chcete-li,
zdroj. Z určitého úhlu pohledu je to zdroj. Ano. Prosím vás, toto vše, co jsem teď řekl, vyjádřil slovy, je něco, co jaksi se vám snaží zprostředkovat pravdu, ale není to sama pravda. Nezaměňujte si to se samotnou pravdou. Toto vše, co jsem vyslovil, to jsou velice krotké formulace, sestávající z velice krotkých slov. Bůh, nicota, vědomí. To jsou velice krotká slova ve skutečnosti. Až příliš krotká slova. A ani tyto formulace neodpovídají pravé podstatě věcí, pravé podstatě bytí. Tyto formulace jakoby ukazují z dálky na podstatu, nebo ukazují z dálky na pravdu. Ano? Nezaměňujte si tedy ty slovní formulace s pravdou samotnou. Když mluvím o pravdě, tak ukazuji z dálky na pravdu. Nic jiného nemohu dělat. Má osobní zkušenost se týká především stavu prožívaných mimo systém fyzického bytí. Jsou to ty druhy myšlení, ty druhy prožívání, ty stavy, které můžete zažít jakoby mimo toto fyzické 3D bytí, obrazně řečeno nad tímto fyzickým bytím. Snažím se vám zprostředkovat jakoby pohledy z nějakého metabytí na tento svět. Věřte, že za fyzickou scénou se lze dotýkat pravdy, podkud samozřejmě k tomu najdete odvahu. Řada ex-lidí, řada duchů, kteří byli lidmi na této planetě nebo jiných planetách, k tomu nenachází skutečnou odvahu a pak se znova inkarnují. Vstupují do nových embryí nebo do nějakých dalších schránek, tělesných schránek. A proč ne? Proč ne? Můžeme hrát jakékoliv hry a můžeme ty hry hrát neomezeně dlouho. Rozhodně moje zkušenost je taková, že po vymístění z fyzického těla, pokud chcete, pokud jste dostatečně odvážní, jste schopni jít do pravdy, nejen se dotknout pravdy, ale jít přímo do pravdy a stát se pravdou. V podstatě vy k tomu nepotřebujete žádné vytělesnění, protože tělo tu není, ale je to pro vás mnohem snazší. Někteří lidé, kteří se považují za takzvaně duchovní nebo za stoupence nějakých duchovních směrů, třeba určitých směrů buddhismu, ne všech. Určitě ne třeba původního starého tantrického buddhismu, tak tvrdí, že vlastně vědomá exteriorizace není důležitá, je nepodstatná, nebo vás dokonce odvádí od pravého poznání. Mě nezajímá, co říkají lidé. Mě zajímá to, co jsem si prožil a co jsem si ověřil sám na sobě. To je jediné, co mě zajímá. Ano? Lidé se mohou plést. A samozřejmě, že dneska taky pro mě fyzické tělo je iluzí a i exteriorizace, opuštění fyzického těla je pro mě iluzí. Vnímám tedy i vědomé vytělesnění jako iluzi, protože tělo tu není. Takže to musí být iluze. Tady jde pouze o to, že technicky je pro vás snazší, doslova technicky, se dotknout pravdy či splynout s pravdou, být pravdou, když takzvaně opustíte fyzické tělo, když se z něj vymístíte. A všichni praví staří jogini by vás v tom podpořili. A podpořili by vás v tom určitě také
všichni staří i novější, skuteční andští mystici. Ano. Já jsem měl ještě to obrovské štěstí, či byl jsem takto úžasným způsobem obdarován prozřetelností, že jsem měl možnost ještě studovat různé techniky, osvojovat si určité postoje k bytí a k sobě samému u skutečných mistrů takzvaně andského systému. Mluvím-li o andském systému, tak nemluvím pouze o nějaké spiritualitě, která by byla úzce vázána na pohoří And. To je starobylý, z mého pohledu takový ultraspirituální systém nebo ultrafilozofický systém, z jehož zlomky a náznaky, z jehož rudimenty, střípky se setkáte v podstatě v celé Mezoamerice od Mexika až dolů do ohňové země. Setkáte se s ním i v Argentině, setkáte se s ním i v Bolívii, i v Peru, setkáte se s ním v Kolumbii, setkáte se s ním tedy v podstatě v celém tom prostoru, tam, kde ještě je možné narazit na cosi, co souvisí s tou původní předkolumbovskou kulturou. A doporučuji vám, zaměřte se opravdu na staré texty. Nezdržujte se nějakou levnou ezoterikou. Nezdržujte se současnými autory, ať už mexickými, nebo brazilskými, nebo jakýmikoli. To se moc neliší od evropské nebo severoamerické levné, ploché ezoteriky. Ale čtěte si překlady starých básní, protože často ty mystické pravdy byly vyjadřovány v básních. Čtěte si ty staré texty, najděte si je, ať už jsou to tedy překlady původní majské spirituální poezie, nebo ať už jsou to nějaká spirituální sdělení, ke kterým se dostáváte skrze pár zasvěcenců, třeba v Peru, nebo v Argentině, nebo v Bolívii. Je třeba si ty věci hledat. Hledat si je. Ano? A kdo hledá, najde. A kdo je připraven, najde. Takže snažte se mít v co nejlepším stavu svá energetická centra. Mít je co nejvíc rozsvícená. Zadávejte si do svého solaru to, abyste nacházeli pouze zdroje pravdy. Pravdivé zdroje. A pak je budete nacházet. Budete je nacházet na jakémkoliv kontinentě. Buď se psychometricky naladíte na nějakou kulturu, která existovala kdysi, třeba na Kelty, na druidy, což můžete, třeba na Šumavě, v Gabrétě, v Krkonoších, v Beskydech, na Blaníku, na Řípu, v Bílých Karpatech, na Slovensku, v mnoha jiných místech. A můžete si jakoby číst obrazně řečeno v těchto záznamech, anebo si najdete nějaké hmotné texty, takzvané hmotné texty. Prostě se k vám dostanou ty správné texty. Ano? Byla tady řada jedinců na této planetě, řada jedinců, kteří se snažili zprostředkovat jakousi základní pravdu, jakousi metapravdu, ten metapohled na bytí, na tento svět. Nebylo jich zase tak málo. Na to, jak je tato planeta hrubá, těžká, násilnická, v určitém smyslu až bestiální. Ano,
tak jich nebylo tak málo. A byli to v podstatě skoro vždy ti, kteří se naučili vědomě vystupovat z těchto fyzických kontejnerů. Věřte, že opravdu je to důležité. A nebo dokázali si jakoby odmyslet ten fyzický kontejner, zapomenout na něj. Z těla můžete vystoupit mnoha způsoby, nejen tak, že z něj vystoupíte. Ano? I jiným způsobem lze vystoupit z těla, takže jednoduše si ho odmyslíte, že pro vás přestává existovat. Je průhledné a stále průhlednější a stále lehčí a nakonec pro vás jakoby není a vy se můžete rozprostřít do libovolného objemu a pohybovat se libovolnou rychlostí. Kdybych vás měl jen zlehka navigovat k nějakým autorům, tak asi bych namátkově teď jmenoval zlomeček z nich. Jsou to autoři Upanišád. Studujte Upanišády. Ale studujte je s otevřeným třetím okem, s otevřeným srdcem. Přemýšlejte u toho a také nepřemýšlejte. Je důležité přemýšlet a je důležité nepřemýšlet. Obojí je stejně důležité. Nechť slyší ti, co mají uši k slyšení, mezi nimi mozek a v mozku nekonečného ducha. Přemýšlet znamená opravdu hluboce o věcech přemýšlet, přemítat velmi kriticky, analyticky. A nepřemýšlet znamená v určitých okamžicích se vciťovat a prostě být, kdy k vám přichází spousta přesných konkrétních informací. Ale především všechno čtěte s rozsvíceným srdcem, s otevřeným srdcem, které odfiltruje všechnu lež a pustí k vám pouze pravdu. To je to nejdůležitější. Upanišády, esejci. Najděte si díla esejců. Konečně je známý onen esejský speaker, jakýsi Jesus Christ, který byl trochu zprofanovaný. Možná jste o něm slyšeli od známých a tak. Od nějakých křesťanů a podobně, ale ti o něm neví zhola nic. Takže i v takové Bibli najdete zlomky pravdy. A ty stojí za to. Ano, jsou to zlomky. Jsou to diamanty na hnoji. Ale najdete je. Ty diamanty stojí za to. Když budete mít otevřené srdce, budete připravení, tak najdete diamanty i tam, kde všichni ostatní vidí hnoj. Ano. Takže vaše nitro vám ty diamanty z toho hnoje, obrazně řečeno, velice rychle a obratně vyhrabe. Hledejte díla novoplatoniků. No a konečně zde ti z vás, co mě poslouchají tady v tom podivném jazyce, v té divné češtině, zcela nenáhodně, ti, co jsou inkarnováni zde, v Kotlince, v Roklince, tedy v té díře po meteoritu, v kráteru Čech, Čechy jsou kráter, tak by měli povinně každý si několikrát přečíst všechna díla největšího filozofa této planety, a sice Ladislava Klímy. Tento, no český, samozřejmě rakouský, že? Rakouský a krátce československý filozof, veliký mystik, básník, božský ládík. Byl skutečně největší filozof planety Země, kam se hrabe nějaký Nietzsche. Z filozofii 20. století jaksi toho nadkosmického ládíka se ani neodvažuji srovnávat. Ano. S ostatními filozofy tedy.
především filozofy, no českými tady, evropskými 20. století, to snad ani není možné, ano. Takže platí zde vždy univerzální a základní pravidlo. Poznáte jenom tolik, kolik se odvážíte poznat, ať už během života nebo po smrti. To je jedno. Ten duch, který se inkarnoval v české kotlince jako takzvaný Ladislav Klíma, byl odvážný duch a proto se přiblížil k pravdě až na extrémně krátkou vzdálenost. Ale každý z vás je schopen se přiblížit k pravdě nebo dokonce se dotknout pravdy nebo splynout s pravdou, vstupovat do pravdy. A když vstupujete do pravdy, přestává pro vás existovat jak smrt, tak život. Obojí rozpoznáváte jako čirou iluzi. Ocitáte se v jakémsi nadživotě, ve kterém nemá místo smrt. Neexistuje v něm smrt. Omlouvám se, ale fakt tam nejsi. Nejseš tam. Tam prostě nejsou žádné hranice. Není tam nic, co by vás dokázalo nějakým způsobem spoutat, ohraničit. No a kde nic není, ani smrt nebere. Takže tam máš prostě smůlu. A je to prostě stav, ve kterém velice jasně chápete, že jste se nikdy fyzicky nenarodili, že nikdy doopravdy neexistoval tento 3D vesmír. Že to je pouhá simulace. Ocitáte se mimo iluzi času. Mohli bychom říci před počátkem času. Jakoby před vytvořením vesmíru, obrazně řečeno. Ocitáte se v jakési věčné přítomnosti. Je třeba to zažít, je třeba to skutečně prožít. A skrze ta cvičení, která se snažím zprostředkovat, to může prožít doopravdy každý z vás. Každý, kdo má zájem to prožít. Můžete se o tom přesvědčit. Aktivizujte si nad běžný planetární průměr, současný běžný planetární průměr, například centrum uprostřed hrudi. Aktivizujte si takzvané třetí oko, centrum nad kořenem nosu, aktivizujte si centrum uprostřed lebky, centrum v temeně lebky a pochopíte, že každé slovo, které tady vyslovuji, je, když ne pravda, tak opravdu onen prst, který ukazuje na pravdu. Mějte se všichni moc krásně a adios.